tak brance bude Málič, začne a kapitána týmová porada bude, takže kluci se to dozvědí první asi teďko na té týmové poradě a budu vědět vlastně tím, že tady je hodně hráčů, hodně pětek, tak samozřejmě tyhle ty věci budou malinko odlišný v každém zápase. Já si myslím, že určitě samozřejmě je to pořád jenom písmeno těch zkušených hráčů je hodně v tom týmu a všichni se musí o tu roli nějakým způsobem podělit, ale určitě je to velká čest to C-čko nosit a myslím si, že to stejný bude pro kluky tady. Tak uvidíme. Jak jsem říkal, já samozřejmě si hrozně užívám to, že tady můžu s klukama být a být v tom realizačním týmu a snažím se pomoct cokoliv je potřeba, když vidím u kluků, tak se snažím jim poradit a zatím všechno úplně super. Tak uvidíme začátek sezóny, já si myslím, že to teprve přijde na dalších turnajích, něco samozřejmě z minulého roku, jak hráli pod stejným trenérem, ale takže něco málo určitě tam proběhne, ale jak jsme říkali, spíš se soustředíme na to, co budeme chtít hrát my, jakým stylem hokeje se budeme chtít prezentovat dál. Tak je příjemná, určitě je to hezká hala, příjemná, čekali jsme možná, že to bude malinko ještě větší, než to je, ale příjemná. No tak já nevím, je to možný, tak je to víceméně můj první zápas, ale jak říkám, pro mě to skvělá zkušenost, já si to užívám a hrozně mě baví s klukama pracovat, poslouchat všechny ty věci, které ty kluci dostávají a pomáhat jim v tom, aby co nejrychleji tomu systému, který chceme hrát, porozuměli. Já to mám vyřešený, já jsem s ním opravdu smířený, není to takový rozhodnutí, který byl z dne na den a prostě v každém tom rozhodnutí jsem dospěl k tomu, že prostě pro mě to je konec a jsem s tím úplně pohodně.